Zdravím Kuky family, vítám vás u dalšího dílu série Piráti v Minecraftu. Moc se omlouvám za denní zpoždění a vše technické problémy bohužel neovlivním. Alespoň je toto video kompletní. Zahráli si v něm dokonce dva herci z náboru, se kterými budeme natáčet vězení v Minecraftu. Již brzy. Každopádně vy mi pojďte ukázat, že o tuto sérii máte stále zájem tím, že tu dáte aspoň takových 3000 lajků. Hnedka běž po to video a to tlačítko znič a nádherně zmodrá. Taky poslední dobou doslova přemýšlím nad vlastním pozdravem. Chtěl bych nějak spojit hello, hi, hej, ahoj a další takovéhle pozdravy a udělat nějaký svůj unikátní. Pokud máš nějaký svůj nápad, tak ho neváhej napsat dolů do komentářů. Třeba vyberu právě ten tvůj. Když už jsme u těch komentářů, tak mi tam rozhodně i rovnou napiš, jestli bys měl zájem o další díl. Pokud jsi to nový, tak mi udělá moc velkou radost, když se přihlásíš k odběru a chtěl bys zvoneček, aby ti neuniklo ani jedno jediné takovéhle videjko. Pokud máš nějaký super čupr oblečení na sebe, tak čekni hnedka první odkaz dole v popisku a třeba si něco vybereš z mého merče i ty. Nově je na kanále dostupné i členství, takže pokud mě chceš podpořit nějak víc než sledování videí, tak se můžeš zakoupit a získat tím mnoho video na kanále, které máš vypsané, když klikneš na tlačítko připojit se. Budu taktéž rád, když video budeš sdílet ostatním svým kamarádům, aby se video dostalo co nejvíce lidem. Já už to nebudu nějak dále prodlužovat a už jde si další díl ze série Piráti v Minecraftu. Co na ní říkáš? Kráska, ty brďo, ale hádám, že zažili lepší časy trošku, co se stalo. No, to jsem ti asi neříkal, no, ale ona je to jako vlajková loď, že jo, je válečná loď, takže teďka myslím, že zrovna včera v noci těsně jako nějak po půlnoci přijela z výpravy, kde prý potopila dvě pirátské lodě jako během asi půl hodiny. To bychom měli asi hodně rychle odcizit, co, než si to zase někdo všimne. No nás, jako na to se dá i bacha, no. Ale jako bytelný základ, na to se dá stavět pár oprav a to hnedka půjde. No tak my s ním poletíme, ježiš, vím, že si jebe, jsem se někde v budoucnosti, my tím jako poplujeme tak jeden den a jednu noc, takže nám to no, může jako, být jedno. Tím poletíme, nejseš moc daleko, tohle bude svištět, kámo. No jako, jako jo, no, metaforicky jsem sám to řekl správně. Jakože hezká všichni, jakže ty díry jsou obrovský, ty kráso. Santa jsem... Davida, myslím. Měl ještě nám nikdy nešla, takže to jde špatně přes pusu. Aha. Každopádně kanonů, munice a všeho je tady fakt strašně moc, protože přece jenom jsem říkal, tak je to tady válečná primární loď. No jako loď, vidím, takže... tolik kanonů jsem neviděl na celý lodi, na to jenom na horní palubě. No a pokud jako je to tak, že oni doplnili zásoby, tak tady budeme mít tak minimálně třeba na 40 dní zásoby, jako takhle. No tak když jsme tady jako ani ne dva dny, tak... Tak to si můžeme ještě třeba do Karibiku, ne? Udělat nějaký výlet. Nějaký trošku menší výlet. Ale až tam uvidíš to kormidlo a takhle, nebo prostě jako by se podíváme do podpaluby, tak to teprve uvidíš, pojď se dál podívat. To okay, bude kam mega cool. Kaju, ale co? Jsme kupující. Kupujeme, my tady kupujeme tu loď, my jsme tam byli. Jo, přesně. To je loď královské monarchie, jedna z nejlepších v Británii. Proto ji chceme koupit, že ano? No přesně. Tak teďka odeptáte zbraně a půjdete pěkně s námi. Tak to jsme asi jinýho názoru. Ty odkryj naše představení, koho si bereš? Toho nahoře. OK, tak jo. Tak pojď. Ale já nevím dýchat. Jseš normálně. Toho dáš, ještě máš výcvik. Do ruky jo, tak to ti nejde. Pojď, ježiš britská. Člověk ta pane bože, to ani pohleda neumí. Tak pojď. Máš nahoru, no? Takový bolec. Kámo, do nohy, tak to nemyslíš vážně. Jsi mě, už se ani nehní, pohaž se hnout. Nehní se, zastav se dělat. Zastav se. Já ho mám, co ty. Nepřijít od koule. Sakra. Teďka, ani muk. Nehní se, vůbec se nehní. Je ti to jasný. Počkej, tady ještě. Jsi blázen? Co sakra bylo? Dělej, pojď. Ty britská kryso, dělej, pojď. Jsi normální, co sakra bylo? To tě jako učili? Nějaká britská krysa tě mohla porazit. Mě to bude tu dýku do vody, kámo. Dělej, pojď. Jsi se neměl bránit. Odbrojil. Myslím si, že... Myslíš si, že jsi nějak zavolat pomoc, nebo jsi asi nevšimnul? Ne, snad ne, ale mám... Musím se někam schovat teďka. Ten meč úžasný. Jo, ty jsi to sebral, okej. Okay. Jo, já jsem o tím probotl. Musíme jít do kámo, ale nějak... Jak to teďka po nás mluví a teďka to tam nemůžeme, tak... Jsi normální, pojď, musíme někam... Kámo... Někam přenocovat, musíme se nějakou jinou. Ta loď to teďka nemůžeme prostě vzít. No, ne, bude hledat fake stát. No, ale kam teď jako? Já možná co, nevím. To je nějaká cesta nahoru nebo něco. Tak bereme ti loďky a zdrháme, ne? Nebo do města chceš jít nebo něco? Nech mě přemýšlet, počkej.
když půjdem do města, tak nech tam mi přijde, že jsi blbej, musíme odsaď rychle vypadnout, žádný nech přemýšlej, zdráháme prostě. Hej, co tady děláte? Jo, ta fazda, my dělej pojď, ale kam? Ježeniu, hej, zastavte se. O, tak pojď tady, chceš blázen, tam mi ten baján rozpadlý. Bacha, oni ho za náma, dělej, dělej, běž, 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 dělej, toto, dobrý, běž, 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 dělej, což tam jsou vybušivy. Nahoru, dělej, pojď. A tady není kam? To si děláš standu. Skočit zas nebo? Co jsi řekl fakt skočit? A ty chceš nás ksítnout, dělej, skákej hned! Tak tohle nemohli přežít. Tak to máš rejt. Jdeme pryč. Co teď? Jo, teďka, kámo, okamžitě, teďka musím jít do té mé skryše, jak jsem ti říkal tady, než, že jak to mám na tom ostrůvku a musím to tam pořádně naplánovat. Já jsem nějaký plány, tvoje plány si teďka mám zabili. Jak moje plány? Dělej, jdem na tu loď. Chceš to? Já to kašlu. Těko, tak chceš všechno nechat? Jo. Potřeba se rychle tam dostat, prosím. Ale tak bacha, ať oni byli na té věži. Proto musíme jít na trochu. Přemýšlej trochu. Tak umíš jako tady takovou obrovskou loď, jako ukomidluješ to? Neumím, ale vypadalo aerodynamicky, to půjde. Ježiš, no já jdu super. Já no jo, to už tak už, počkej, já jdu tu kotvu a jdu, ježiš, to je pod polu, bože. Jo, jdu a fakt nemá cenu plánovat. Jo. Chápeš, prostě, takhle nás akorát odklíčí. No jo. Kámo, to jsme trošku už předali, kolik z toho vytáhl. Moje hlava. Je na to, to je rum nebo víno? Je pondělí nebo středa? Karanténa, be like. Myslím, že úterý, kámo. Kolik dní už jsme na moři? Nevím, tak 2 hodiny. Kámo, toho co jak houpe, do prčice. Ježiš, to se hýbe jak náš osud. Pojď, jdem se pojít na kajutu. Kámo, ej, ne, pojď sem. Co? Kámo, mě už z toho asi všeho hrabe. Pojď se koukni na tu láhev toho vína přes ten stůl, kámo. Proč tam nejde vidět ta flaška? Koukni, vidíš to? Asi halucinace, pojdem. Jak se to otevírá? Co ti, kámo, připomíná? Jo, takhle. Co jsem ti chtěl něco ukázat? Co jsem mi chtěl ukázat? Pozanu. Dobře, jdu za tebou. Že jsi ten, ne? Jack Sparrow. Co? No, já jsem zase otravnej kit. Ježiši. Dívej, ježiši. Vlachné je to. Jak se potom leze? Padl. Ruce, nohy, to je dobrý, to mi ještě jde. Co chceš? Pomidlo, ale. Ničkej. No, poslouchej mě. Když jsem to tak kormidloval, jo, tak jsem si jakoby... vzpomněl na jednu věc, nebo uvědomil, že mi to tam nějak zepředu teče, jo. A no. Tak jsem si řekl, že bychom dali z tímhle jako chyby, udělali zároveň u nikoho. Z jaké chyby? Chceš chyba, tvůj porod byl chyba. Fakt vtipný, víš co? Už se prober, jo, prosím tě. Ne. Hej, teď to myslím fakt vážně, tady vepředu nám to fakt může pomoct a může to být dobrá uniková cesta, ok? Jo, jsi tak pojet, jsi jako nepil? Pil, ale tak... fakt bolí. No mě právě taky bolí. Ale čerstvě jsi už to se... jako... Malátno se právě teďka vystřílal za agresi, tak promiň když tak, ale fakt potřebujeme se už soustředit, kámo. Já už jsem zpátky, dobrý. Co když budu taky zase v patách, víš co? No tak půlem jako v poli, takže... Dobrý. Našel jsi ještě tady něco, nebo... Hlava. No, nic. Dal jsem se nekoukal už, no to už mi nohy nezvládaly. Chápu. Tady jsou akorát nějaký postel, kdyby se chtěl na to vyspat, tady jsou... No, tady ještě nějaký sklad. Co? To je od těch pirátů, kam jak určitě, že potopili, taky to jim určitě sebrali. To si... Kámo, kašlem na ostrov. Já kašlem, vůbec, to jebe ti, proč bychom na to kašlali? Tak koukej, tohle nám stačí na celý život. Mě nedá ale žádný poklad. Mě jde jenom
o tu prestiž, že prostě budeme za ty nejlepší piráty, co prostě tady to udělali a objevili, chápeš? O tom něco to bude, nebo nějaký podělali zlato. Máš se snad dost rád na to, ne? Abys nechtěl, abys umřel. No, to teda nemám. Já jsem se jako pirát narodil a pirát i umřu, i kdyby to mělo být dneska. Ne, kámo, tohle nám fakt stačí, tohle prostě je život, hej, který... Chceš se zapsat do dějin? Jako jo, ale nechci tak umřít. Tak se prověr teďka za prz minuty. Ale poslouchej, když prostě tady tohle za to všechno využijem, tak si můžem udělat novou identitu a můžem prostě vodit do Karibiku a cokoliv prostě a... Jas, ale co na tom nechápeš, mě nejde. Že můžeme mít pohodový život a nemusíme nic dělat a řešit. Jediné, co můžeme prostě dělat, tak je takový ty oblíbený pirátské věci jako alkohol, holky a prostě spánek a takhle to furt točit a můžeme si prostě užívat mladýho života. Je, jestli takhle chceš jako skončit svůj život a ne jakoby prostě víš co. A ty sám nechceš, když to je na všechno ne, super. To fakt nechci. Já jsem se narodil jako pirát, jako umřu, naposled, ti to říkám. Mně nejde o žádný super život. Tak si umři jestli, sám. Jestli nemáš... Bože. Já ti tuhle lidi nebudu. Rozpím radši. Kam si myslíš, že jako jdeš? Rychle, prosím, pusťte mě, já mám zprávu pro pana kancléře. Dobře, můžeš jít. Děkuji. Pane, už ty piráty doháníme. Jaký jsou další rozkazy? Výborně, tak stáhněte plachty, připravte děla a hlavně se seberte. Dnes tu pirátskou havěť. Pošleme ke dnu. A hlavně, žádný slitování. Rozkaz. Kuky, stavej, dělej. Nebo na mě, stavej. Lidi, ženskou, jsou tady Britové, chápeš to? Co? Kde jsou Brito? Dělej, což, ty hrabe? WTF, dělej, pojď, připravit tak bojí. Já nevím, nabije pořádně. Kámo, tohle ježiš, nezvládnem. K tomu jsme byli vycvičeni prostě, že jsme piráti, tady to takovou hlavě pojistám všemu ke dnu. Co za vodem zasete? Hej, dejte se, nemáte už na výběr, nebo pozdravíte rybičky dole, pod vodou. Ha, to si jenom myslí, navíděla, pořádně a arpátujeme. Já se asi, nemůže potopit přece jejich nejslavnější život. Tak jo, na můj povel pal, jo? Okej. Okay. Tak jo, chytej ty svině britská! Berto, ještě máme šanci. Tady těch devět a ještě to už skoro. Přišli v okormidlo. Další rána. Dneska my jsme jenom dva, chápeš? Ale zjistili jsme jim už kormidlo, nemají nás šanci to ani jak to. A my nemáme skoro kanóny. Znamená i hlavní přední plachtu, to nevadí, kam to zvládne, pojď. No shit. Bože. Za chvíli nám to padne, kámo, tady rána. A umřem tady, chápiš to? Prolejte pod palubí. Já jsem ti to říkal, ten pryč, kámo, pojď! Já musím je zabít, ty britský kryt. Ne, to nezvládne. Sakra! Bože. Pojď, ten unikový plán. Dobře, rychle. Tak jo. Bože, nahoře. Já jsem tady, tak jo, půjde. Počkej, já mám tu mapu. Půjdeme směrem na ten ostrov? Dobře. A jsem tady, tak jde. Tak jo. Nečekal jsem, že jako pane zlo takhle. Kámo, mě už bolí ruce z toho pádlování. To už je ono? To naše pevní, nevím. Co se to dělá ta bydla vlajka? Nevím. Au, moje nohy, kámo. Já jim opět střevěněli. Kámo, já bych si potřeboval dobrých 8 hodin spánku. Snad jsme je střásli, ty krásu. Jo, snad jo, to vypadá, že za nám nešli. A pojď, co to? Tady je to pádlo. Jo!